Tome, pojď, Ondro! Dobře, Tome! Tlačo, tlačo! Pojď tam! Výborně, Tomáš! Pojď už ne, už ne! Blíž už nechoď! Drž tu šíři! Ještě trošku dál můžeš! Tebo co v ní? Píša první balón, jo? Tak, Luky, nego, ano. Brno, nemusíte být tolik vedle sebe. Zára. Na zem, Tome. Pojď, Hordo! Tak, Fildo, pojď, Hordo! Pojď, rameno, pojď. Pojď tam. Pojď, Pojď, už může jít průnikovka dlouhá, že jo? Ano! Pojď, ať! Začo! Bruno! Luke, Míša! Ano! Na zem, Adame! Maro, přijď do něho! Pojď, je svojí! Hej tam! Musí být gol. Jo! Dobře, Adame! Jo, Borisa! Jdeme, pojď! Pojď ten balón, Tome! Debi, co z něj chceš na to říct? On má balon a ty jdeš do něho. Řekni mě, proč mu neodskočíš? O čem se chceš pořád bavit? Já vím. Doprky, ale víš co, mě to nevadí, ale ty ještě se bavíš, jak kdybys ten, kdybys, já nevím. Ne, já jsem tam předtím odskočil. Pojďte, furt pojďte. Pojď hned tlak nahoru, no. Debi, jdeme na to, pojď. Pojď. Dondro, pojďte, Tome. Pojď, Tome. Nechal ho sajdu. A pojď ještě, pojď první balón. Od sebe, Míšo, pomoci Lukine. Tak. Já můžu. Pojď Lukine, pojď. Pojď ještě, Lukine, pojď, nabídka, vtím už je pítá. Zara. Pojď, nabídka trošku, pojď mi do hlavy, neboj se. Tak, zvedni hlavu, nedrlačku. Jste vedle sebe, Michale, z Ondra, já jim. Sám. Pojď ještě, ale hraj dopředu. Zara, Dejte si! Dobře, Lukine. Dej! Otoč to! Dej se na to, Bruno. Pojď to otočit, Bruno! Bruno! Neboj se ho, rameno. Odskoč mu, Sebi. On už je třetí přetažený centr. Sebo, odskoč!
Určitě ty centry. Musím trošku jít podebraný, když to centrujete z takové krátké vzdálenosti. Já bych třeba počítal s tím, že budou mít problém jako dát jako dostatečně vysoko a oni to překopávají. Oni nemají problém, že by dali krátky. Oni naopak všechno překopnou. Zadá, Míšo! Odskočte, Ondro, odskoč! Větší příště. Tak, dobře, Bruno. Sám sebi. Zipy. A tohle je přesně ono, ty vole. Zadá. Odtamoď. Zadá. Nestratíš! Zase to říkám, jeden to udělá, druhý to udělá. Na chvíli otoč, chvíli si otoč! Tak, roztáhni ruky. Pojď, máš prostor, máš prostor, pojď! Tomáš, netáhni to k němu! Tak pojď, Ami, pojď! Na zem. Dva volný balóny se. Pojď. Jsme se to učili přes palec a zase nevystřelili z té pozice. Proč? Má prátom na zem. Velký hřiště, velký hřiště, udělej. Drž balon, pojď Bruno. Sebi, pojď si pro balon. Tak, pojď Lukine. Nepřestavuj hrát. Tak, Ondro, můžete sem vyskočit? Tak, Štěpi, dobře. Pojď, dobře ruky, kluk. Takže ale to je špek! Davide! Prděle! Bruno! Ještě mě uští! Ještě! Davide, co jste? Hej, zase pravo! Tome! Potěše svoji! Ale to už udělal Bruno jako žádný na hovno, trénu. Ne? Jak ty lax k tomu do prdele už. No to říkajte, už mě jebe tady. Michael už měl třikrát dostat balón. Míšo, nechoď tam, Michale! Michale, hrej staženějšího! Cpeš se na úrohy Ondry a spol! Ty gola, to ne. Michale! Proč hrajš tam mezi něma? Tvoř hru! Pak bereš místo Ondrovi a spolu! Ondro! Bruno! Bruno! Jak on tam běhu? Petrojde! Zada! Pojďte ven! Jste na velkým vápně! Dneska, Žadu, pojď ještě! Zada! Za to nemá! Pojď, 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 každý v obsadě, 15, kde máte volu. Dej si balón. Nenom se dodej. Hodně hlavu. Čekáš na to, Míšo. Vám to dostane pozdě, Matěj. Ale měli jiné čekat. Otoč! Michael, proč neotočíte? Bruno, nechceme hrát dopředu! Tady bylo zničené. Zara, pojď rychlej! Zara! Ale máte svýho, ne? Chlapa. Ano, ano, mrdám, zvu na mělo, ale ty jsme mohli vidět. Tomáši! Tlačo! Ty vole, ale my nikdy v tom vápni nedostaneme. Ale rychle on... Neva, Ondřej, neva, pojď, klidu, nej, neva, pojď, vyjde příště, neva. Ondro, hej, v klidu víc.
Řešil to složitě zbytečně v tom vápně. Dobře! Nečekej! Horší, čekáte na to! Dáme, hraj to víc ze široka, spíš se pozadu prostředka. Tak, dej mu to mít! Pojď, máš volno tam. Pojď. Adame, lidej si po rajnu. Adame. Jsi 4 metry za ránem. Míšo, to nezpíjí. Míšo, dej to od nohy. Pojď, proč to tahá zase? Dobře, Fildo. Bruno, tady by se odskočil! Tak, to je tak jiný hráč, ty vole, to je... Ty vole, ještě, že tak. Podej na zem, hej! Podej na zem! Místo toho, aby zůstával v klidu ten. Tome, co je? Udaví ven! Tomáši, jsi 3 metry od balónu. Nesmí, nesmí! Pusáš! Nemá, pospěš, pospěš. Pojď zpátky, pojďte si to dát. Tome, můžeš jít za balón trošku už? Třeba dovnitř trošku dovnitř. Taky, je tam hráč. Tome, může začít trošičku? Tome, je to hrozný. Tragédie. Tragédie. Tam tlak, outro! Tady dá 3 doteky a máme mu naběhne na offside. Nachystej to už, ale! Tomáši, pořádně! Pojďme, pojďme, co je tam? Co je tam?
ven, když může jít do branky, vole, proč? Pošli do hlavu! Michael, odskoč dozadu! On se furt zpět dopředu, furt! Je sara. Neprůjde! Normálně šílený. Pošli mi? To je trma vrma, to je hrozný. Luke, Luke, můžeš, Luke, Luke! A to hoď! Sara! Sebo, pojď na ten kraj, pojď na ten kraj, Sebo! Tam má být záložník! Tomáši, Tome, hrozný, začni něco dělat. Když vyspáš ten balón, nezaprne, zpracuješ, můžeš mě to říct? Pojď tam. Seba. Seba. Tak, Sebi, ano, ale to na ten. Ondro, vyskočte někdo! Sebi, tlačíš to! Ondro, ti vyskočil! Sebi, to je čtvrtý balón takovej! Čtvrtý! Můžeš mě říct, proč to tlačíš teda? Sebi, proč si to nedáš? Adame, proč si ty balony nedáte? Proč si tlačíte to balon? Proč to tlačíte pořád? Ty si to dej třikrát. Chcete někam běžet? A to je trošku emoce, jo? Víte, že jdeme do faulu, když to můžeme vybrat čistě. Tlačíte to do tří hráčů, proč? Tak to otočím jednou, dvakrát, třikrát. Pojďte hrát v klidu. Od dvouma čtyři balony, pak někoho tlačí. Tomáši, můžete přemýšlet u toho už? Adame, máš tady aj toho středňáka, strašně moc toho Ondru je tam volný. Hrajete to už přes ten střed, když je volný. Tome, začni, prosím tě. Zase skočil za něho! Ještě tam někdo, šiket.
Porci rozcvičit. Tomáši, jsi v útoku, jo? Jsi v útoku, jenom abys na to nezapomněl. Pojď, pojď, pojď! Hrame, víš! První balon, první balon! Ale proč se držíš na Bejkovi, když máš být o 6 metrů výš? Dávej góly, jo? Dobrá přihrávka, pojď tam! Dobře! Centr, centr! To může řešit aj centr. To byla pěkná akce toto. Pojďte hrát. A to zakončení zase na sílu, víš? Já vím, že to bylo blízký, ale kdyby tomu to nesedlo, tak to letí 20 metrů na branku. To chtěl jenom plackou do ťuku. Pojď tam. Proskákat, prokroužit ruce, všechno. Odkoč mu, šiky, do větší lajnu. Pojď. Odkoč mu. Ondro, tady nabídka, tady je tunel. Pojď Ondro, pojď. Ondro, pojď! Já jsem rozbíhal pozdě hrozně. Škoda, že se zastavil, no. Říky, nedívej se, tak je to asi pravda. Máš takhle zvedlou nohu. Pojďte hra. Ondro, doraž to! Hraj! Ondro, pískalo se! Čo to, či nemusíš? Proč? Pojď, je to normální. Řekni mě, není. Co to? Proč si to dejte? Ano. Tome, zpracuj si. Pojď mu do tandemu. Ano. Udělal dobře. Pojď, to tam. To je špatně natočené, viděl jste to trénu? Vůbec si nedal balony. Do prostoru branky. Daj si ho, Luky, ne? Michal. Ale to je k tomu balonu, ty ne? Zara, Zara! Dobře. Pojď, počít to tam. To je, ale zase, to je zase na malý vápno, ale. Filipe, pojď! Vrátej se na svou. Na zem. Zase to ten Ondra daleko. Jasný, vůbec to nečekal. Ne. Víte, zase hrál, až dopadl balón, kde si něco. Vůbec nebyl v tomhle. Maro, na co chce, vole. Maro. Čisto hrubo, že to víš to taky.
Ne, nech si to termovod, neblází. Teď je 13, 14. Dobrý. Dobrý. Tam byl loket. Co udělal jsem tady na 2 metry? Tak to zkusit. Ten Tomáš tam byl? Ten Tomáš už tam dál.
Jenomže oni tak dlouho čekají, až tam přijde hned náš ještě prostor, ale není to poprvé, máte pravdu, že je pořád 16 doteků a pak tam stojí útěk. A když už teda projde tak blízku, tak to nemůže se dělat, ale to se dělat. Především jsou na stávky, které mě mají váhu. Ty vole, kurva, tam je 7 hráčů, to jde malý dátce. Nejde možný. Ve 6 hráčů tam máme! Co, proč? Nebo protože nechcete gol dát, víš? Proto to projde malý vám. Že nejsou na špičkách, protože netérujou nic. Tam se sopa odrazil z místa. Přodej. No, zase, měli jsme to. Kolik zbývá? Hrozný. Hrozný. Ale viděl jste, jak tam šel za chyt zase? Viděl jste tu nohu dopředu? Na to už jsme měli z těch rohů dvě branky. To vedle sebe, šikec! Bruno, rychle, rychle, rychle. Už. Adame, Adame, pojď si odpočít. Víťo, teď si to strčte! Sám. Tak, dej si, pojď! Pojď ve! Dobře. Arvi se tohle hraj, Robine! Robine, hraj balón, dělej hnedka! Oli. To jde, borci, ale to pasivní už. Živí. Víš pod, trošku víš pod, nebuď na stejné úrovni jak stoper. Pojď, Robine, do středu! Robine, jdi do středu! Dobře, Michale, pojď ještě, pojď, pomožte, Ondro! Robin vůbec nepomohl, viděl jsi to? Viděl jsi to? Robin tady stojí, balón, vidí, že to je na ní a takhle se dívá. On hlavně dívá.
Pojď, pojď, pojď.